Takže já vás zdravím u nového videa, já jsem Komanda TV a dneska si zahrajeme Minecraft Pocket Edition. A já jsem si teprve včil, si jdeme dát nějaký jakoby server, takže dáme si všechno na jednoduchém na začátek, takže easy a dáme play. Počkáme, než se nám vygeneruje ten svět. To blbost by se chtěl odstránit, ale nevím bohužel jak. Ale to mi vůbec nevadí, takže jsme v nějakém světě, je kravičky tam vidím. Dobré, já si to zatím nastavím, jak já to potřebuji. Toto není vůbec dobré, jak to tam je. Čiže dáme si gameboard, teda klávesnice, kontrola, touch. A potřebujeme auto jump on. Pěkný. Takto krásně jsem si to nastavil a můžeme se pustit do toho, takže takže natěžíme si tady tento strom, jak to tady vidím. Je to ten taky v tom divném biomu, kde se nenachází moc věcí. Je to akácia wood. To je taky pěkné dřevo, ale mě se moc jako nelúbí. Tak, natěžíme si to dřevo. Na začátky jsou tvrdé. A už asi víme, jak povím, jako pomenujem toto video. Začátky jsou tvrdé. To bude nejlepší podle mě. Tak, přeplavám na druhý ostrov. A zabijem tady ovcu. Základné jediné potřebujeme. Čiže pojď sem, ovce, budeš mrtvá. Tak, umři, no tak, ovečko. Ovečko. Tak, krásně. Dobře, nahráváme, to je super. A tu máme kravičky. Tak. Jdeme se dostat do nějaké jiné krajiny. Nevím, že či byste to nechceli len tak s modama, protože s modama to je 100krát lepší a zábavnější. A ještě k tým modom by jsem nahrál nějaké jako let's play, které by vás určitě pobavily. Takže bychom si představovali nějaké mody do Minecraftu. Už jsem vám točil tutoriál, jak si to tam dát ty mody. A zatím myslím, že to mělo dost velký úspěch. Objevili jsme další část krajiny, proto se mi to včera tak laguje. Čiže se spouští není moc, ale vidím tam králíka? Nejsem to slepý? Ano, to je králík a není ani vidět. A tam je tuším vesnička. Dobré, už to je v pohodě. Menší pokusy FPS musí při každém let's play, protože by to let's play nebyl. A i když vím, že u nikoho nemá se chválí, že má perfektní komp a že mu jdu videa a nevím, co všechno třeba hry na 100 milionů FPS, ale mě zatím jdu iba na 60, protože dobrý. Ono, že by tam bylo i těch 120, ale já si moc nemyslím, protože já jsem na 60 až 50 FPS. Nevím, či se mi to včas seká, ale jak vidíte, asi jsme se ztratili. Škoda, že možná mapu, či mám? Nemám. Dobré, jsme ztratili. Takže můžeme si vykraftit dřevo. A tyčky. Crafting. A to si nechám na potom. Mám malý hlad, protože to není zase také hrozné. A na pušti bych se určitě nezabydlel. No, tak. Prostě by se tam nebýval, protože tady se vyskytuje strašně moc mobů. To mě bavilo vždycky, když jsem hrával Minecraft. To ulít.
Moc malé. No zatím se ztratili, jako by jsme v Egyptě. Doufám, že najdeme aspoň tu pyramidu, lebo ta by se nám fakt hodila. A stromy a zas nic. Tady my se točíme furt do kolečka. Tak. Já se vám ozvem, když něco uvidím zajímavé, zatím si spravím nějaké věci.